ještě nehrajeme. Ještě nehrajem. Můžem. Jako první nám půjdou Jindřichovice. Se šéfou. Ne, to je jiná. Ještě vydrž. Ještě vydrž. To nevadí, to se stane. Takže jdeme teď. Ne? Dvojku. Tak to bude dvojka? Samotná? Takovej ten... No? Hele, my nastoupíme, nebojte se. To bude. Teď! Jindřichovice, Olejnova! Olej, Dolní Rychlo, Fortuna Svobodová! Dolovice, paní Kumbarová! Nevím, další Otava! Otava, Míša Helka! Stříbrná, Pomeran! Kraslice, Štěpán Kolídek! Nová role, Václav Petěcí! Poslouchejte. Je to významné pro vaše žolíky. Chtěli jste vědět, co vás čeká, já vám to prozradím, abyste věděli, kdy sadíte ty žolíky. Takže otázka, jaká jsou pravidla her?